Posouváme se na startovní listinu tohoto finálového kola. Startují Karamba a Kateřina Hošová, jezdecká stáj Ohrazenice. Karamba, český teplokrevní, poté z Kasíny Sontné, matka je pak Řeci Karetino. Chovatelem i majitelem Karamby je společnost Farma Ohrazenice. Připraví se Petra Charvátová a Natalia Tarabíně. Ve stresných bodů a těsně před stanoveném čase 85-76 Karamba a Kateřina Hošová. Hodnocení Kristiny Karamby, pan Drahota dává znaky 8,2, 8,3, 8,3. Pan Kozák 8,6, 8,5, 8,3. Pan Hruška 8,5, 8,3, 8,4. Moje hodnocení 8,4, 8,6, 8,4. A pojďme na celkovou známku 25,2. Kolbiště Klisná, která v loňském finále skončila na třetím místě, letos